S těmi hromadnými statusy, nebo řetězovými maily, nebo dopisy, nebo jak už to napsat, nebo hry, řetězové hry, tak teď mi přišel na e-mail jeden dopis. Já vám ho takhle v pátek před víkendem prostě musím přečíst. Já to v životě nečet. Nikdy jsem to neslyšel. Tohle by mělo zaznít na rádiu KISS. Je to autentický přepis listu, kdy matka píše na vojnu svému milovanému synovi. Raději to nechám bez komentáře. Můj drahý syn, píši pomalu, neboť vím, že neumíš rychle číst. Už nebydlíme tam, kde předtím. Tvůj otec si přečetl, že nejvíc dopravních nehod se stane ve 20-kilometrovém okruhu od domova a proto jsme se přestěhovali. Nemůžu ti napsat číslo domu, protože ho předchozí obyvatelé odmontovali a vzali sebou, aby si nemuseli měnit adresu. Všechno je v novém domě velmi pěkné. I pračku máme, i když nějak nefunguje. Dala jsem do ní šaty, zatáhla za provázek a od té doby jsem šaty už neviděla. Ale není tady špatně. Minulý týden pršelo jenom dvakrát. Poprvé 3 dny a podruhé 4 dny. Já se omlouvám, já nemůžu. Poslala jsem ti kabát, který si chtěl, ale podle tvého otce by byl balík kvůli knoflíkům příliš těžký, tak jsem je uřezala a najdeš je v levé kapse. Tvoje sestra dnes ráno porodila, ale ještě nevíme co, takže ti zatím nedovedu říct, zdali si strýc nebo teta. Tvůj bratr některý den zavřel klíče do auta, měli jsme docela strach, neboť to trvalo skoro 2 hodiny, než mě s otcem z auta vysvobodili. Soused minulý týden spadl do sudu s domácí hruškovicí. Zkoušeli ho vytáhnout, ale hrdinsky je přemohl a utopil se. 3 dny pak hořel v krematoriu. Ale jinak se nic zvláštního tady u nás neděje. Všechno je ve starých kolejích. Tvoje milující matka. PS. Chtěla jsem ti vložit nějaké peníze do obálky, ale byla už zalepená. Miluju tyhle dopisy. Tak ať máte super víkend a zdravím všechny na vojnu. Michal Kavalčík. Od 9 do 12. KISS. Radio KISS.